Vítejte na kanále 4Speedy Pause. Věděli jste, že úžasné himalajské tyčky, které tak ráda používám, se dají vyrobit z těchto tří surovin? Já jsem se dlouho odhodlávala recept vyzkoušet, ale tentokrát vás vezmu sebou podívat se na to, jak to dopadlo. Originální himalajská tyčka je samozřejmě z jačího mléka, no ale kdo by v našich podmínkách sháněl jačí mléko. Takže používám normálně kravské a používám bezlaktózové, protože ho mám zrovna doma. Názory na to, jestli je lepší pro pejska bezlaktózové nebo laktózové mléko, se různí. Samozřejmě záleží na tom, jestli váš pejsek má intoleranci laktózy nebo ne. U bezlaktózového mléka zase může hrozit, že tam bude mít mnoho přidaných cukrů jiného původu, takže úplně zdravější to taky není. Zdroje se ale shodují v tom, že čím je nižší procento tuku, tím lépe se vám himalajská tyčka podaří. Kromě mléka pak potřebujete už jenom citron a sůl. Já mám doma tyhle ty tvořítka na mysli tyčinky a tak jsem si řekla, že by to mohl být dobrý nápad využít. Budu taky využívat tohleto plátenko na výrobu domácího síra. Tahle ta plátenka používám i běžně, protože běžně doma sír pro nás, teda takzvané žerve, vyrábím. Ani jednu z těchto věcí ale nepotřebujete, to plátinko je docela šikovné, takže to bych asi doporučila, ale jako vidíte dál, ty formičky vůbec potřeba nebyly. Co ale rozhodně potřebujete, je hrnec. Do toho si nalijeme mléko a zahříváme. Budete také potřebovat mísu a nějaké síto. Pokud máte takovéto síto na mouku, je to ideál. Pokud máte klasický cedník, tak pak je dobré využít právě tohleto plátenko. Mléko nezapomínejte míchat, aby se vám dole nepřipeklo. Ty kostičky by potom měly takový lehce uzený nádech. Jakmile se mléko začne vařit, přidáme sůl a také citron. Pozor na to, aby vám mléko nevzkypilo tak, že vám takzvaně uteče z hrnce. Znáte to. Já jsem si před přidáváním ingrediencí stlumila teplotu na polovičku a jakmile jsem ingredience do hrnce dala, zase jsem teplotu zvýšila. Na chemii jsem asi zrovna nedávala pozor, když se princip vytváření chemické reakce a himalajské tyčky vysvětloval, takže neřeknu vám, co se tam děje, jak se to děje, ale prostě se oddělují ty pevné složky od těch tekutých. Tenhle jev můžete začít pozorovat už za pár vteřin. Doporučuji potom ještě tak zhruba 20-30 vteřin vydržet, aby se toho vystrážilo opravdu co nejvíc. Já jsem pak celý obsah hrnce vylila právě do toho plátenka, do cedníku, do misky. A začal filtrovací proces. Řeknu vám, kdysi dávno jsem byla na nějakém mistrovství v rýžování zlata a ten proces mi připadal hodně podobný. A vlastně ten příměr není úplně blbý, protože hodnota himalajské tyčky je opravdu vysoká, stejně jako cena. Výsledkem je taková mokrá kejda. Tu jsem pak napěchovala do formiček. Tady vidíte, že jsem byla ještě naivní a myslela jsem si, kolik těch formiček z toho nenaplním, ale z toho půl litru byly pouze dvě malinkaté kostičky, takhle na velikost těch mysli tyčinek. Trošku spoiler alert, nakonec jsem zjistila, že tyhle ty kostičky jsou opravdu na moje holky hrozně maličkaté, protože jak se to ještě vysuší, tak se to samozřejmě ještě zmenší a tím pádem určitě nedoporučuji, pokud máte pejska velikosti mých holek, používat tyhle ty formičky, protože to pak vůbec nesplní ten efekt toho, že máte prostě dlouhotrvající himalajskou tyčku. Co určitě ale doporučuji, je co nejvíc vymačkat tím plátínkem tu šťávu nebo tu vodu z toho, a pak přímo na tom plátinku udělat takovou placku v té šířce, jakou potom budete chtít, a tu placku zatížit nějakým těžkým předmětem, takže například to dát pod hrnec, do kterého ještě něco dáte, aby to bylo prostě těžké, tak aby se z toho vyždímalo co nejvíc vody. Pokud ale nechcete mít úplně tenký placičky, tak doporučuji nechat to volně, jenom prostě vytvarovat kostičky velikosti, které chcete, nebo třeba válečky, to je úplně jedno, a v tomhle tom tvaru to dát sušit.
Tyhle ty moje formičky mají tu výhodu, že jak se do nich takhle dá to plátenko a ono se to celé přiklopí, tak vlastně vytvoří ten tlak a to plátenko tu přebytečnou tekutinu krásně vstřebává do sebe, takže to krásně odvádí pryč od těch kostiček. Ideální prý je nechat to takhle přes noc v ledničce. No a zatím jsem se takhle slavně hrála s těmi svými himalajskými tyčinkami, kterých byly celé dva kousky. Tak mi samozřejmě bylo jako líto, že ty ostatní formičky jsou prázdný a říkala jsem si, že zase taková pecka to teda jako nebude. Ale ta konzistence, jak jsem to pěchovala do té formičky, mi připomněla právě to domácí žervé, o kterém už jsem mluvila a který doma dělám normálně prostě k večeři. A tak jsem si řekla, že vlastně by to mohlo taky fungovat, takže vám ještě ukážu recept takovej jednodušší, s menší alchymií, s menší chemií a to sice výrobu žervé, který potom dám taky péct. Na to úplně jednoduše potřebujete zakysanou smetanu, klidně jí stačí i půlka, ale můžete dát i celou, a tvaroh nebo bílý jogurt. Zakysanou smetanu a tvaroh smícháme, přidáme do toho špetičku soli. Samozřejmě, když to budete dělat pro sebe k večeři, tak té soli dejte trošku víc, aby vám to lépe chutnalo, ale tady jenom potřebujeme tu sůl, aby tam právě proběhlo to, co tam má proběhnout, co vám prostě nevysvětlím, ale prostě se to tam děje. Celé se to zamíchá a pak se to bude dávat zase do toho sírového plátenka. Vím, že lidi používají třeba čisté cejchy, takové ty klasické, co mývaly naše babičky, nebo taková ta prostěradla, ta ne napínací, ale ta druhá. Ale já mám prostě tyhle ty ubrousky, strašně mi vyhovujou, používám je navícekrát, takže použiju ten. Připevím si to takhle na odměrný válec, používám na to takové ty kancelářské sponky, aby mi to tam dobře drželo. Pozor na to, že potřebujete dechat dole trošku prostor, do kterého vám bude vykapávat ta tekutina z té směsi. Doporučuji to taky průběžně sledovat a pokud té tekutiny bude hodně, tak trošku poposunout ten obsah tak, aby se vám nemáčel. To je důležitý. Vlastně budete překapávat tu směs, takže vám vevnitř v tom plátenku zůstane to tuhé a dole budete mít tu tekutinu. Já to takhle dávám vždycky přes noc do ledničky, aby se mi to neskazilo, ale zároveň prostě, aby tam v klidu mohla ta tekutina vykapat. Jak vidíte, ta tekutina se začne vystrážovat hnedka, ale prostě počítejte s tím, že přes tu noc je to úplně ideál. Protože nemám tolik času, tak vám ukážu, jak se to udělá jinak, když prostě trošku spěcháte. Vidíte, že už mi docela dost vykapalo, ale pořád je ta směs hodně, hodně mokrá. Abych s ní mohla pracovat, abych s ní mohla něco vytvarovat, tak se potřebuji ještě zbavit té tekutiny, takže ji prostě normálně velmi elegantně vyždímu. Ty předchozí kostičky si vyklopím na plech s pečícím papírem, abych měla volnou tuhletu formičku. Mimochodem, pozor na to, že ty kostičky jsou velmi křehké, tak ať se vám nestane to, co se stalo mně, že jsem si rovnou jednu zlomila. Každopádně už v tuhle chvíli vidíte, jak jsou ty kostičky malinkaté, takže počítejte opravdu s tím, že kostička velikosti mysli tyčinky bude tak pro 3-4 kilového pejska maximálně. Už v tuhle chvíli jsem si proto začala klást otázku, jestli se to vlastně jako vůbec vyplatí, protože abych udělala tak velký kostičky, na jaký jsem zvyklá, že holkám kupuju, tak bych musela použít výrazně, výrazně víc mléka. Myslím si, že by se mi asi ani nevešlo do hrnce, nemám asi až tak velký hrnec. A tím pádem, no a ještě si k tomu připočítáme taky to pečení, vážení, protože to taky něco stojí v dnešní době, ta elektřina není úplně zadarmo. Schválně dejte vědět dolů do komentářů, jestli jste to někdy takhle jako počítali, jestli se vám to vyplatí. Já si myslím, když to takhle vezmu teď zpětně, že asi trošku jo, i kdybych prostě přidala, když koupím mléko v akci a podobně a nechám to méně sušit v troubě a víc na suchu, na světle, tak to asi bude jako lepší, ale zase ten čas, který tím člověk stráví, no, je to těžká matematika. Každopádně teda teďkon máme žervé hotové. Pokud chcete, můžete ho sníst. Já třeba ho miluju se sušenými rajčaty a olivami. Pozor, samozřejmě tahle ta kombinace není vhodná pro pejsky. Ale teď se vraťme k tomu, že dělám prostě pamlsky pro holky, i když na to mám opravdu velkou chuť. Každopádně já se tady ještě držím těch formiček, takže to zase pěchuju do formiček. Mimochodem je to krásná uklidňující činnost. Vzpomněla jsem si na to, jak jsem vytvářela jako dítě bábovky z písku. Myslím si, že tohle je dost podobný. A pak to vlastně rovnou vyklopím na ten plech, protože už se chystám péct. Můžete tím pádem taky použít sušičku, pokud ji máte. Já ji nemám, takže používám troubu.
teda péct. Já pořád říkám péct, protože to budu dělat v troubě a v troubě se prostě podle mého peče. Ale vlastně je to sušení, protože nedáváte žádnou vysokou teplotu, ale nechcete právě, aby se vám to peklo, ale chcete, aby se vám to sušilo. Mimochodem, ty přebytečné tekutiny z obou dvou těch kostiček určitě nevyhazujte. Já osobně používám takhle z toho žervé tu tekutinu do chleba domácího. No a jdeme sušit. Asi tak 40 minut na 50 stupňů a pak asi tak 20 minut na 75. Účelem není, aby se vám tyčinky dokonale vysušily nebo aby se vám upekly, ale aby se vám trošičku zatáhly. Teplotu a čas tedy přizpůsobte tomu, jak mokré a jak velké ty kostičky máte. Počítejte ale s tím, že další sušení probíhá už v klidu venku vyndané třeba na sluníčku a to i několik dní. Takhle vypadají moje kostičky po třech dnech. Ty tmavé jsou ty originál himalajské tyčinky, ty světlé jsou ty ze žervé. A jdeme na ochutnávku. Nejprve ty takzvané originál himalajské. Ojky! Teď ještě ty ze žervé. Mimochodem ty byly opravdu hodně mokré, takže ty by se zasloužily určitě víc vyštímat a taky déle sušit. A jak je z toho plyne závěr? Určitě si dovedu představit dělat tyhle ty kostičky trošku menší a mít je opravdu jako odměny třeba po tréninku, nebo případně si je udělat prostě takhle jakoby na dlouhý váleček, který se takhle dá jednoduše rozlámat. No a co se týče té pravé himalajské tyčky, tak tu určitě budu dělat z většího množství mlíka. A budu ji dělat prostě mnohem, mnohem větší, protože ta stvrdla krásně, jenom prostě byla moc malinkatá. No a to už je ode mě pro dnešek všechno. Jestli se vám video líbilo a budete chtít vidět další videa, třeba jak dělám celou velkou kostičku, nebo jak dělám zase něco jiného, tak určitě dávejte like, odebírejte náš kanál, dejte mi nějaký pěkný komentář a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se fajn!